ve skutečné firmě, ve skutečném zaměstnání, takže určitě se vám tyhle informace budou hodit. Ano? Tak, já jsem vlastně promykla ten materiál, ten pracovní list jsem promykla na projektor, ale protože tu trošku malý, takže máte ještě tablety a každý si otevře vlastně ten materiál, přesto máte tady, jak se dostaneme k tomu materiálu, je to příprava na přijímací pohovor, otázky. Ano. Takže všichni se dostali, všichni už vidí před sebou. Můžete si to případně zvětšit. Tady vidíte nevýhodu trošičku toho, co říkám často, že není moc možné, když je třeba světlé písmo na tvaří podkladu. Budete dělat prezentaci k obhajobě maturitní práce, takže opravdu úplně nejlepší a nejvyčitelný tmavý tvaří. Není to sice nic originálního, ale přečíst se to dá vždycky. Aby se vám nestalo to, protože budete prezentovat práce a nikdo není vidět, co tam vlastně je. Takže, ale máme tablety, můžete se podívat do tabletu, tak. A tady jsou jakoby nejčastější otázky, které pokládají personalisté, když vybírají nové zaměstnance, dejme tomu, a jste měli dva takové úkoly, to znamená, když si promlíkete, oni jsou na té straně vlastně 6 a potom ještě část na straně 7, zkuste se podívat a zkuste vymyslet nebo vybrat jednu otázku, kterou si myslíte, že skutečně se používá nejčastěji. Oni ty personalisti mají většinou už ty svoje oměřené postupy, že takže jedou, zkuste se podívat a zkuste vybrat každý třeba jednu, kterou si myslí, že nejčastější. A ještě bych ale chtěla jednu věc, o tom už se taky bavili, a to je problém diskriminace. Některé otázky v těch, co jsou tam uvedeny, jsou otázky diskriminační. Ano, jsou to otázky diskriminační. Co si myslíte, že to znamená diskriminační otázka? Plánujete rodinu. Prosím? Plánujete rodinu. Ano, plánujete rodinu třeba. To si žijete. Tak, ano, dobře. Takže, a jak můžete, a jestli to má členem rodinské strany? Co myslíte? Svoje rodiny. Určitě ne. To je taky diskriminační otázka. Takže zkuste si to prohlídnout. Vidíte, že jste ty diskriminační naše úplně nejrychleji, což je dobře. Takže tyhle ty otázky rozhodně by neměl nikdo pokládat při tom výběrovém řízení nebo při tom přijímacím pohovoru. A vy vlastně jakoby nemáte, i když se vás někdo zeptal, tak co byste udělali? Stane se ti to, zeptají se ti, jestli žiješ přítelky, přítelkyní a ty nechceš odpovídat třeba, jak bys reagoval? Překládám to za aby. To je vtipné, to je dobré, ano. Tak jsou dvě, já řeknu, jsou dva extrémní možnosti, mezi tím je všechno možný. Jedna varianta by byla, tak já odcházím a dělala podle žalobu. Já určitě dva paní učitelka pojete, já ty žalobu podat, takže to je jedna věc, to si myslím, že jako teoreticky by šlo, ale zase soudit se neustále s každým, prosím vás, nedělají ti lidi. Možná by bylo asi nejjednodušší říct, nezlobte se, ale to otázka mě to odpovědět, to je moje soukromá věc a není to nutné, aby to bylo předmětem tady toho důvodu. Takže jako by neodpovídat, ať už chcete nebo nechcete, prostě oni vůbec nemají právo se vás na to ptát. Ano. Pokud cítíte nějakou nepřátelskou atmosféru a nějaký, no. Takže nám to může neuškodí, když řekneme, že prostě na to nechcem odpovídat. Já si myslím, že byste skutečně ani neměli odpovídat. Takhle, oni by se vůbec neměli zeptat. Jo. A když už se zeptají, tak zase vždycky záleží na situaci, to znamená, jak moc mě na tom postu vlastně záleží, jak moc chci získat to místo. Je to vždycky na posouzení. Je možné, že neodpovíš, oni řeknou, tak vám děkuji, že jsem vám poznal. A už se nikdy neudlou. No, takže to už je zase další věc. Určitě taková ta tendence třeba, když máte děti, plánujete rodinu, a nebo ještě další věc, když už jsem třeba odpověděla, chtěla to místo a nechtěla se s ním na to hádat, a mám třeba dvě malé děti,
školkového věku, tak jak byste odpověděli, abyste Lucko? Ano, to je zase k tomu, Pančeko, když by se nás na vize ptali a my řekli, dobře, tak se třeba uvidíme u soudu, tak jak je možné to prokázat, když oni to může úplně popřít? Jasně, tam je to zase jenom o tom, jestli třeba, já nevím, zastydit na pomohle nahrávat se to právě hodně. Jako já osobně si myslím, že z tím soudem bych tak moc nestěchal. Ale určitě jim říct slušně a výrazně jim říct, nezlobte se, tohle je diskriminační otázka a já nemám povinnost vám na to odpovídat. Slušně, v klidu, určitě ano. Je možný, že tím pádem to místo třeba vyzískáte. Ale se teď ještě jednu věc, a nebo se teda udělat jiným způsobem, třeba co se týká dětí, jste mladý holky, že? Takže každý má obavy z toho, nejvíc z toho, že nejenom, že máte děti a že budete neustále na čeli, dejme tomu doma, starat se o nemocné děti. Pokud vám na tom místě hodně záleží a chtěli byste je získat a nechcete se s nimi hnedka jenom moc pohádat, tak taková jedna třeba, jak by se zdalo, tak si děti. Ano, mám děti, ale mám to zase. Ale mám to ještě nevídání, mám babičku, která je v důchodu, kdy ví, mám to od nás a je ochotná